Zdravím fanoušky Domek. Máme pro vás něco novýho. Něco, co tady ještě nebylo. Není vůbec náhoda, že jsme u toho zrovna my, Domek. Máme tady pořad, který bude opět ovládat YouTube trendy. Tím pádem není náhoda, že jsem u toho zrovna já. To poslední, co jsme pro vás nedělali, bylo z lidí dělat lepší bytosti. A toho dosáhnou, pokud nebudou lhát. A to tady rozhodně nebudou. Máme pro vás Detektor lži. Detektor lží bude mít na starost polygrafolog Volodymyr Rezničenko. V tomto oboru má praxi 14 let. Tento detektor lži se používá při vyšetřování krádeží, podvodů nebo ověření výpovědí. Dnešní test je upraven pro formát show talentovaného a pravdomluvného Nikose. Skutečný test se provádí za jiných podmínek. Nebojte se však, že by nám nějaká lež utekla. Generálním partnerem tohoto pořadu je 88, výrobce prémiových konopných produktů. Při použití kódu DMEK25 získáte 25% slevu. Vladimire, brácho, zapni ten stroj. Pro začátek jenom řeknu, že test, který tady dneska bude probíhat, neprobíhá podle nějakých správných nebo podle oficiálního detektoru lži. Máme to trošku upravený pro zábavní pořad a proto některé ty odpovědi nemusí být úplně přesný, ale to se dozvíme už za malou chvíli. Sedí tady se mnou Dominik Aladžia. Vítám tě tu. Děkuji za pozvání. Děkuješ, jo? Zatím. Zatím, ano, správně. Jak ses těšila na dnešek? Těšila, hodně jsem se těšila, jenom jsem trošku nervózní, já jsem vždycky, takže jsem zvědavá. Takže to vůbec nemá nic společného s tím, že jsi napojená na 40 kabelů a nesmíš nám lhát. No já nevidím. Dobře, budu ti postupně pokládat otázky, ty mi budeš odpovídat ano, ne, pokud se rozsvítí modře, odpověděla si pravdivě, pokud červeně, tak jsi řekla lež, anebo ta otázka v tobě vyvolala nějaký negativní nebo nějaký jiný emoce. Okay. Jsi připravena? To je dobře. Kdybys mohla vrátit čas, stala by ses influencerkou? Ano. Vyhovuje ti to všechno? Jako jo, jenom bych začala později. Později bys začala? Hmm. V kolik? V 18 až? 17, 18. A ty jsi začala v kolika? Ve 14. To je docela brzo. Zneužila jsi někdy nemorálně toho, že jsi slavná? Ne. Takže ve svůj prospěch si někdy... Jakoby záleží, jako ne nemorálně, jako já se snažím být vždycky na všechny hodná, takže kdybych chtěla něco, tak jakoby asi řeknu... Zvládla bys to. Jo, jo. Dobře, takže zatím jsi to neudělala, zatím jsi chtěla ne. Říct. Jsi materialistický člověk? Ne. Pověděla jsi pravdu, ale vidím tady od pána, že je to tak jako napůl, že trošku se to v tobě vře. Záleží na čem, jakože samozřejmě materialistické věci dělají radost každému, ale asi... Nemáš to na prvním místě? Nemám to na prvním místě, pro mě první místo rodina a láska. Mhm. Šla bys znovu do filmu Cool Girl, kdybys věděla, jaké bude mít hodnocení na ČSFD? Ano. Já asi si myslím, že jsem z toho vyšla jako nejlépe, jakože přípravou hereckou. Já to nemyslím nějak špatně, jenom se tomu věnuju trošku další dobu, takže ty výkony vypadají trošku jinak. Mm-hmm. Takže jsi spokojená se svým výkonem. Jako jo, jenom asi ta kritika bude vždycky, no. A čekala jsem to, já jsem to věděla už, když jsme do toho šli. Mm-hmm. Myslíš, že jsi předvedla nejlepší herecký výkon z influencerů v tomhle filmu? Ano. Jo? A myslíš si to, protože ti to říkali ostatní lidi, nebo prostě no, se na to podívala? A... Asi si, protože i jako ostatní lidi spíš si myslím, že mi ta role sedla nejvíce z holek. Jakože pro mě to bylo nejpřirozenější, ta Marta, a často jsem si i měnila scénář podle sebe, takže jsem se v tom trošku víc orientovala. Uh-huh. Takže v Martě ses viděla nejvíc z těch tří hlavních. Určitě. Takže na holky. Ne, ne, ne. Kradla jsi někdy v obchodě? Ne. A
A jinde než v obchodě? Ve školce. Ve školce si kradla? Panenky, no. Fakt jo, jakože jako brala domů. Ne, úplně, jakože jo, byla tam jedna taková jahodová panenka mini a našla jsem ji na zemi, hrozně hezky mi voněla, chtěla jsem jí sníst, protože jsem byla dítě, tak jsem si ji dala do kapsy a potom jsem ji druhý den vrátila, protože jsem se cítila špatně. To je hezky. Takže jsi nikdy nic jiného neukradla? Já jsem si to nikdy nehecla. Udělala jsi někdy spolupráci, za kterou ses zpětně styděla? Ano. Řekneš nám kterou? Asi můžu, protože s ním už spolupracovat nebudu. To byly takové ty mega soutěže. Jo. A to je takové, to vyhrají 10 iPhoneů, 100 000 korun. Tam máš tu fotku těch X věcí. Jo, jo, a to mi bylo 15 let. To byla právě první jakoby firma, která mi nabídla více peněz a myslela jsem si, že to je úplně jako wow, ale už bych to neudělala. Chápu. Tak se spoučila aspoň. Mm. Lhala jsi někdy veřejně svým fanouškům? Ano. S čím to bylo? Já nevím. Ale určitě lhala, viď? Ale určitě lhala, jakože i třeba hodně věcí není tak superových, jako není to tak super, jak v reálu. Takže jsi to spíš přibarvovala, než že bys lhala. No, spíš jsem dělala, jakože jsem třeba šťastná a nebyla jsem. Myslíš si, že je tohle dobrý člověk? Ano, ale... Ne. To já nevím, ke mně se nechovala hezky. Mm-hmm. Ale už jsme se to jako vyříkali, takže v pohodě. Jo, ale... říkali jste si to? Ano, ale nebylo to hezký. Mm-hmm. Noča mi ukazovala fotky na Instagrame, akože predtým, ako mala dojsť. To je niekto, že úplne iný. To si deláš p***o. Nedeláš p***o. To si deláš p***o. To nie je ten člověk len tak mezi nami. To je nějaká třicítka. Měla jsi někdy poměr s dívkou? Ne. Opět vidím, že to tak nějak tam jako lítá. To znamená, že to v tobě vyvolalo nějaké emoce. Schylovalo se k tomu někdy, že? Ne, ale jako líbala jsem se s dívkou, ale ne sex. Ne víc, dobře. Co byl ten důvod? Ona nechtěla, nebo ty jsi nechtěla? Ano, nedošlo k tomu. Nedošlo k tomu, dobře. Myslíš si, že je tato osoba lepší než tahle? Tato osoba lepší než tahle? Ano. Takže Liuba je lepší. Tak Liuba je moje nejlepší kamarádka navždy, takže já ji mám momentálně, se s ní bavím určitě více než s Lukem. Nosila jsi někdy fake oblečení? Ano. Co jsi nosila? Bylo mi asi 11 a v Itálii tam jsou takové ty obchůdky s těma fake botama a tak. A neměla jsem peníze, takže jsem si třeba koupila nějaké fake Nike, to si pamatuju, ale byly to jenom jedny boty. OK, takže boty. Na ty opatrně si nezničíš nohy. Jo. Tohle jsou doufám pravý, co máš. Ne. Prodávala jsi někdy na své značce produkt, o kterém si věděla, že není kvalitní? Ne. Opět to chvíli trvalo. Takže každý ten produkt si testuješ. Ty tam máš jeden zatím. Jeden zatím, ale právě, že teď chystáme nové, tak možná proto jsem jako přemýšlela, protože furt testuji nové. OK. Děláš influencerství pro peníze? Ano. Jako samozřejmě mě to baví ta práce, ale myslím si, že peníze už jsou důležitější pro mě teď. Než jakoby natočit 20 videí denně. Zadarmo bys to nedělala prostě? Ne, to ne, jakože já TikTok dělám furt zadarmo, že jo, videa a samé stories, jenom prostě peníze jsou v dnešní době důležité, jinak bych se nemohla platit ani nájem. Ani kupovat pravý tenisky? Ani to ne. Máš strach ze své budoucí soupeřky Clash of the Stars? Neviděli jsme už její fotku? Ne. Dostala jsi někdy vážnou nabídku od Sugar Daddyho?
Nevím, já jsem hloupá. Tak napíše mě. Jo. Vydělala jsi někdy za měsíc více než 1 000 000 korun? Takže zmlátíš někoho bezdětnýho. Mhm. Dobře. Snad. Zvažovala jsi někdy OnlyFans? To byla rychlá odpověď. Tak nechci lhát, ne? No to ale... nesmíš ani. Ale... Co jsem vůbec myšel? Jsem strašně, abych to mohl říct. Dal jsi někdy omylem maso? Řidič kamionu usnul po cestě, najel přímo mezi lidi tam. A nejstrašný, jakou jsem když ho tě viděl. Lepší člověk než tento muž? Do prdele. Já chci teď kamionu do prdele. Vzal jsi někdy po koncertu na hotel 2 své faninky? Já bych jenom... Ano nebo ne? Si dáš edibles, tak je občas to tam padne. Styděl ses někdy za holku, se kterou jsi měl sex? Já mám zjistit, že ty máme. Byl.